A mě ta práce strašně baví. Je to vlastně úplně jiná disciplína pro mě než na divadle. Najednou člověk, kde slyšet jenom ten jeho hlas, musí se vlastně soustředit na něco úplně jiného. Nehraje najednou celým tělem a vůbec svým obličejem, ale měl by hrát jenom tím svým hlasem a všechno to vlastně obsáhnout, aby posluchač ty emoce cítil pouze vlastně v té audioverzi. A postupem času bych já si hrozně přál, abych vlastně těch příležitostí bylo víc, abych já se mohl vlastně nějak jako v tomhle zdokonalovat, protože cítím samozřejmě, že to, když poslouchám ty jiné bardy z těch, já nevím, 80. 90. let maximálně, kdy namlouvali ty audioknížky, tak to je prostě skvělý. Tam najednou já je vidím a představuju si úplně všechno, vidím, že oni to jakoby nečtou, jakoby to hrajou. A pak slyším, že to třeba dělají na první, druhou dobrou a jednou si tu knížku přečetli, což já vůbec nechápu, protože já si vždycky potřebuju tu knížku přečíst minimálně pětkrát až desetkrát. Prostě podtrhávám si tam, mám tam černý oking a pak už to všechno mažu, protože už to ani nepřečtu samotný ten text, takže bych se v tomhle chtěl zdokonalovat, aby mi to vlastně šlo líp a líp a hrozně mě to baví, ta práce.